My jsme vlastně teď akorát přiletěli do Peru s tím, že jsme absolvovali 16 hodin v letadle, byla to taková menší dakarská etapa. Pozitivní, že jsme viděli několik zapadnutých soupeřů, tak jsme si říkali, jo, prodíráme se dopředu. Pak nás zase někdo předjel, tak jsme si připadali, že jedeme pomalu. Prostě Dakar se vším všudy, hořela nám pneumatika v cíli. Je to čím dál rychlejší, čím dál těžší, ale pomalu se dostáváme dopředu. Dnešní etapa, ta nebyla nejtěžší, no, byla v Utule. Ne, byla to ta z těch těžších rozhodně, protože měli jsme bohužel dva defekty, jeden nám trval hodně dlouho, chvilku tam hrozilo sesunutí auta na nás, nakonec to dobře dopadlo. Nám odešlo těsnění mezi svodem a hlavou, začalo to ztrácet výkon, turbo nefoukalo. Když jsme přijeli pod nějaký ty veliký duny, tak to se nedalo vyjet bez výkonu, tak jsme začali řešit, co s tím. Vypadalo to na vstřikovač,
takže jsme, zrovna to začalo jak na potvoru před tím největším dunovým polem, a takže nám přišli tak o 40% výkonu a já jsem pomalu zvažoval, jestli se vůbec do těch dun vydáme, protože taky hrozilo to, že se nám to celé zastaví a zůstaneme tam. Dneska krásný race, poprvé čistá etapa bez drobných technických ani závažnějších problémů. Pouze jsme nechali někde kolem 20 minut v rámci navigace, ale to byla velmi těžká etapa. Na pátém a není to špatné a děkujem všem, hlavně rodině a celému týmu klukům, kteří se starali tady o nádhernou královnu celé plzeňské klice Racing Servisu a taky partnerům, hlavně Instaforexu a dalším, kteří nám umožnili tohle dobrodružství zažívat.